kupuje zvážit, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin zvážit, už šálem se blíží, Jožin zvážit, vesnice se blíží, Jožin zvážit, už si zuby brousí, Jožin zvážit, už se zouzí, Jožina zvážit, to by to napadlo, platí jenom pouze braškovací letadlo. Zwischenspiel, okay. Bisschen langsamer, Herr Kapellmeister. Wir machen langsamer, slow down. Das. Boah, pass auf. Und Start, jetzt. Achtung. Projížděl jsem dědinou cestou na Vozovice, přivítám mě předseda, řek mi v Slivovice. Jožina zavede, obu já dám za ženu, cenu a půl jezede. Říkám, dej mi předsedou, to se plášek, Jožina ti přivedu, nevidím tom háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla, plášek pěkně klesl. Jožin zvážin, už si jen plíví, Jožin zvážin, večáru jen plíví, Jožin zvážin, doslova se kámen, Jožin zvážin, tady je s ním amen, Jožin až jsem dohnal, už ho držím jo, dobré každé lové, přidám já ho zlo. Už kdo pak nám to hrál, kdo nám to hrál, Jožin zvážin, Jožin. Yeah. Oh, danke. Sorry.